V sobotu 26. listopadu byli přivítáni noví občanci města Bučovice. Děti přivítal starosta Radovan Válek. Tento den, doufám, bude pro vás dnem velmi slavnostním a krásným, protože vstupujete do toho našeho velkého společenství města. A ty rodiče, vy už určitě víte, že to bude snadné, a to proto, že vás čeká především úkol vaše děti nejprve chránit a potom je postavit na vlastní nohy. Ke vstupu mezi občany Bučovic doprovodili děti básničkami žáci z mateřské školy na Padělkách. Maminko, tatínku, já vám dám hádanku. Leží to v postýlce, je to baculaté. Na hlavičce chmíří kudrnaté. Oči to má jako trnky, nožičkama brnky, brnky. Co je to, tatínku? Co je to, maminko? No přece vaše miminko. Miminko se narodilo, přišli jsme mu přát, aby zdravé šťastné bylo dnes a na pořád. Nejdřív leží, potom sedí, lezu po čtyře, pak se vodí a sám chodí. Nech mě máma, nech, až obejdu zahrádku, vrátím se vám pořádku. Po zápisu rodičů do pamětní knihy a pohoupání batolat v kolébce předali zástupci města novým občánkům dary. I tentokrát dětí bylo více a tak se vítalo na dvakrát.
vašem dítěti je něco krásného a vy to musíte objevit a pomoct nechat rozvinout. A to vám určitě vyjde. Děťátko se chlubí, že má 4 zuby. První zoubek na masíčko, druhý na tvarůšku, třetí zoubek na jablíčko.